Násobení mimo rozsah malé násobilky, strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. No tak jdeme počítat tyto příklady. 14 x 2, opíši, 14 x 2, jak se to počítá? Dvojciferný činitel rozložíme na desítky a jednotky, takže 14 rozložíme na 10 plus 4, postupně vynásobíme jednociferným činitelem a ty součiny sečteme. Takže 10 krát 2 plus 4 krát 2 rovná se. Násobení má přednost před sčítáním. 10 krát 2 rovná se 20 plus násobení i to druhé má přednost před sčítáním. 4 krát 2 rovná se 8. Součiny Sečteme 20 plus 8 rovná se 28. Výborně. Tak. Tady je to rozepsáno úplně nejpodrobněji, a já si ale myslím, že kdo už zvládne tohle, tak by mohl něco, ty dílčí výsledky, přenést do hlavy. Zkusíme dál. 12x4. Takže jak to máme udělat? 12 rozdělit na desítky a jednotky. 10 plus 2. Postupně vynásobit tím jednociferným činitelem. 10 x 4 plus 2 x 4. Tak, 10 x 4 rovná se 40, to můžu klidně i napsat sem nahoru, plus 2 x 4 rovná se 8. E, součiny sečteme, 40 plus 8 rovná se. 48. No ale když se na to ta dívám, tak tohle to moc hezké není. Pojďme to zkusit nechat v hlavě. Na dalším příkladu to vyzkoušíme. 19 krát 3, takže 10 krát 3 plus 9 krát 3, 10 krát 3 rovná se 30 plus 9 krát 3, 27, 30 plus 27 rovná se 57. Tak, tohle je další možnost, jak to počítat, ale úplně, no, pro ty nejlepší matek, matikáře, když to dokážete úplně v hlavě. Takže 15 x 5. 15 rozdělíme na 10 plus 5. A teď to vynásobíme. Těmi pěti 10 x 5 rovná se 50, plus 5 x 5 rovná se 25. 50 plus 25 rovná se 75. Vidíte? Takhle náročný příklad jde vypočítat jenom v hlavě. Zkusíme to? Ještě tady? Ano, tak jdem na to. 16 krát 3. 10 x 3 rovná se 30. Plus 6 x 3 rovná se 18. 30 plus 18 rovná se. 48. Tak, a teď budu mlčet skoro, a vy zkusíte 18 krát 2 Tak, rozložíme na desítky jednotky a násobíme desítky. Tak, plus násobíme jednotky. Tak, a teď ty součiny sečtěte. Tohle, plus tohle, rovná se, 36. 10 x 2 to bylo 20, 8 x 2 je 16. 20 plus 16 rovná se 36. Je tady ještě další tři sloupečky, které, na kterých můžete trénovat, jenom mě ještě napadá, co když dostanete příklad 4 x 13. Takže úplně nejjednodušší řešení. U násobení můžeme ty činitele obrátit takže můžeme v hlavě vypočítat 13 x 4, takže 10 x 4. Aha, 3 x 4. Aha, dohromady 52. 10 x 4, 40, plus 3 x 4, 12, 40, plus 12 rovná se 52. Takže vím, že tohle to je 52, ale můžu to udělat i obráceně. Rozklad můžu provést tady a počítám 4 x 10 plus 4 krát 3 rovná se 40 plus 12 rovná se 52. Takže jde to i, když ty činitelé jsou obráceně a ten jednociferný je na začátku a ten dvojciferný je jako ten druhý. Tak, já si myslím, že jsme to popsali hodně podrobně a teď už jenom záleží na vás, jestli budete hodně počítat. Podíváme se ještě rychle na ty výsledky ty máme správně. No tak se dejte do práce a přeju vám hodně štěstí.